vážení diváci, aby ještě jednou s vámi se rozloučili naši umělci Elfina. Velice málo, ale byli jste skvělí. Vážení diváci, a tak náš program je u konce. Rád bych vás požádal o reklamu. Jestli se vám naše představení líbilo, což doufáme a vše proto děláme, řekněte o nás svým známým a kolegům. Národní cirkus Originál Berousek dává ve Svitavách ještě představení zítra, které se koná ve 14 hodin a v neděli poslední dopolední představení v 11 hodin. A nyní mě dovolte vám co nejsrdečněji poděkovat za vaši milou návštěvu. Loučí se s váma kolektiv cirkusu a 6. a 7. generace artistů rodin Berousku. Děkuji vám.